Anatomický stůl umožňuje studium 4 kompletních lidských těl, umožňuje samostatně zobrazovat více než 20 detailně zpracovaných anatomických systémů a ukazovat přes 1000 klinických případů a patologických jevů, které jsou k dispozici ve formě původních klinických snímků nebo zrekonstruovaného 3D modelu. Stůl disponuje nástroji pro rotaci 3D modelů a pro práci s jednotlivými funkčními a anatomickými systémy lidského těla. Díky široké nabídce nástrojů může anatomický stůl zastávat celou řadu funkcí, může například zobrazovat i skeny různých vyšetření z vlastní klinické praxe. Stůl umožňuje virtuální pitvy, interaktivní přednášky nebo studium konkrétních patologických případů. Díky široké nabídce funkcí je anatomický stůl využitelný v rámci výuky nejrůznějších medicínských oborů, zvláště v rámci výuky celého spektra zobrazovacích metod, chirurgických, ortopedických a fyzioterapeutických postupů.